Čau, jsme zpátky u naší manažerské kariéry za Filthy Flyers a podívejte se, já jsem poslechl komentář uživatele Kurva ty pičo, který tam radil, ať zkusím vytradovat nějakého elitního útočníka za dobrýho obránce. A já jsem nakonec po asi 20 minutách různého tradování, tak mě napadla tady ta kombinace Landeskog za Petrovického. Je to, Petrovický je mladý, ale hodně potenciálně dobrý obránce, jeden z nejlepších, který je k dispozici. Bohužel těch obránců tam teď moc v téhle sezóně není. Nejlepší tam byl nějaký, myslím, že ještě Morgan Riley, 91 hodnocení, a ten měl cenu větší než Druin, takže toho bychom nemohli získat. No a pak tam byli všichni obránci kolem 87, 86 a dalších hodnocení. Nikdo tam není třeba s 89 nebo tak. Takže já jsem nakonec získal Petrovického a jinak jsem se rozhodl, že zatím žádný další trady nebudu mít a nebudu dělat. A budu zkusit tedy začátek sezóny rozjet s tímhle týmem, který teď máme k dispozici. Já to teda rozházím. Díval jsem se, jak jste mi psali ty přesilovky, ty rozhodně udělám podle vašeho doporučení. Liney zatím rozhodím podle sebe, když to tak řeknu, a uvidím, jak nám to půjde. Chci nechat druhou lineu, která loni strašně moc fungovala, Mangia Payne, Reinhardt a Jakupov, takže tu nechávám, jak je. No a Virtanen, je fakt, že někdo z vás mi psal, že je škoda plejtvat tohohle elitního střelce do třetí liney, takže Virtanen dostane velkou šanci, bude hrát v prvním útoku právě na místě, který uvolnil Landeskog, na křídle vedle Druina a Scheifeleho. A doufám, že se mu bude vést. Otázkou je tady třetí lajna. Tam je Kuturý Straka, ale kdo zaplní tu díru po Virtanenovi? Já se dívám, kdo je teď skrečovaný ještě. Skrečovaný je Honka. Tak toho, když tak pak dáme do obrany. Tak, v obraně tam se právě získali Petrovického. Tím se nám, jakoby, máme o jednoho obránce víc. A já zkusím na začátku sezóny dát místo Niklase Grossmana. Tam hodím Honku. Grossman už je přesně, je mu 33 let. Může se nám hodit třeba do playoff, ale uvidíme. Když to Honkovi samozřejmě nepůjde, tak to můžu Grossmana vrátit. Takže Honka, ten bude jako ofenzivní obránce tady a Grossmana skrečujem. Šup. Tak. Jinak to asi... No, dva ofenzivní obránci hned první lajně. No, uvidíme. Takže a ten útok, ještě se dělám na tu třetí lineu Kuzněcov. Holdera bude Kuzněcov na křídle. Tvůrce, bránící útočník tvůrce, Lawton, Velvoud. Já se dělám ještě tady na toho Mastonena. On trošinku klesnul, ale má docela dobrou hru v obraně pořád. Velvoud. Já to nechám takhle, uvidíme. Ta třetí, čtvrtá linea je trošinku taková nemastná, neslaná si myslím nyní. Otázka, můžeme taky dát už pak šanci, díky tomu, že jsme si teď uvolnili platový strop, jo? Že ten Landeskog měl 5 milionů a ten novej příchozí obránce má zatím ještě ten základní dvoucestný plat, dvoucestnou smlouvu, takže bere málo peněz, máme 4,8 milionů korun do platového stropu, takže tam můžeme povolat někoho z AHL, třeba toho Moynihana, ale nevím, to je taky centr, ale nemyslím si, že by byl lepší než třeba Lawton teď, no. Tak, takže já to zatím takhle nechám. Já se dělám ještě na to Mastonena. To bruslení nic moc, no. Ale jak snad toho moc ve čtvrtý léně nemusí nabruslit. Straku nechám ve třetí léně. Psali jste mi, ať mu dám víc šancí. Já si myslím, že loni šanci dostal. Hrál chvilku v první léně dokonce a nějak, že by se mu tam dařilo, to se říct nedá. Ale v té třetí léně si myslím, že ta jeho produktivita byla tak akorát. Byl jsem s jeho hrou spokojený v poslední sezóně v té třetí léně a já bych ho tam zatím nechal. Myslím si, že nesmysl asi ho spát do první nebo druhé liny zatím. Uvidíme, samozřejmě, když se nebude dařit. No a tady přesilovky. Psali jste mi, ať dám Mangia Payne na křídlo, Druina jako centra. A otázka je jenom pravý křídlo. Tam já jsem rozhodl si zatím, že dám v první lině Scheifeleho a Petrovický, toho jsem, ten má výtečný střelecký atributy. Já jsem vám asi neukazoval. Nicméně má má všechno kolem 90 střelbu. Takže si myslím, že s Honkou by mohla ta přesilovková formace první být hodně produktivní. Takže uvidíme, jestli se to splní nebo ne. Tady vidíte Scheifela ještě. Tak. No a to je asi všechno. Oslabení nechám zatím tak, jak ji určil počítač. Uvidíme, jestli se oslabí nebo ne. Mangia Payne, podívejte se, má hodně dobrou hru, připravenost obrany 95. To je hodně dobrý hráč i na oslabení. Takže druhý brankář, tady začneme Markströmem, ale jak jsem už avizoval na konci minulé sezony, Nichols se budu střídat. Pokud třeba prohrajeme víc zápasů za sebou, tak bude do brány Nichols a naopak. A budu se takhle trošku během sezóny střídat, aby zhruba to dopadlo tak, že Markström bude mít zhruba 55 odehraných zápasů a zbytek připadne Nicholsovi. Ať se oba dva brankáři dostřílejí. No a já zkusím první fázi simulace do nějakého půlky listopadu. Uvidím, jak mi to půjde.
Tak ještě scouting. To je jedno, do Ruska třeba. Tam umrzne scout. Tak, teď před sezónu tu rychle předsimuluju. Teď jsem to trošinku zrychlil, tu simulaci, ať vám to takhle trošinku jde rychlejc. Tak, uvidíme, jak nám půjde předsezóna, ale tam o ničem moc nerozhoduje. No, tak vítězství, dobrý, ale říkám, ta předsezóna o ničem moc nevypovídá. A majitel očekává postup do playoff, no tak to je samo sebou. Já očekávám postup do finále Stanley Cup poháru, jinak mi to pro mě bylo velký neúspěch. Tak. Výborně, 4-1-0, ale říkám, to se nám v té předsezóně se nám tradičně skoro vždycky daří, no ale horší je to pak v základní sezóně. Dost často první dva měsíce bývají špatný pro náš tým, jo, nebo aspoň v historii několikrát byly, pokud sledujete tuhle sérii už díl. Takže uvidíme, jak to půjde tuhle sezónu. Tak, platový strop, OK. Takže po pět výher, dvě prohry před sezóně, to je slušný. No a začínáme první zápas nové sezóny, sedmé sezóny v naší kariéře proti Pittsburghu Penguins. Tak co? O, prohráli jsme, byť tedy v prodloužení, ale prohráli jsme, to je nešťastný. Nemám rád, když hned první zápas prohráme. Manjapin ale dal dva góly, takže vypadá to, že by mohla ta druhá linea zase fungovat. Tak New Jersey Devils zase prohra a tentokrát v základní hrací době. A já jsem se rozhodl, že udělám tam jednu věc. Jak jsem říkal, byly tam dvě prohry Markstrom a já tam honím jen tak na pár zápasů Nicholse. Tak. Ať dostane mladík šanci. Chytal dobře v playoff, kdy odchytal bez první svý zápasy v NHL a hned naskočil do playoff a tam vychytal to třetí kolo, si myslím, že nám zachránil. Vychytal hned ve svém prvním zápase nulu, jestli si vzpomínáte. Tak. Takže já nám odsimula pár zápasů a pokud mám Nikol s několik proher za sebou, tak tomu se vrátím Markstrema. Takže proti Otavě. A konečně tady první výhra téhle sezóny. No. Tak zatím ten začátek jako jiný nemastej neslaný, ale uvidíme, to se všechno může změnit, po třech zápasech se nedá nic soudit. Tak, co proti Montrealu, prohra 1-3, no, tak to je veselý, scouting, OK, ne, to jsem ho přeskočil, tak ho přiradíme příště. A co proti Floridě, další prohra, tak tohle se mi už přestává líbit a vrátím tam zase Markstrema a přemýšlím. Tak. Takže vrátíme tam naši jedničku brankářskou. Nikol sice vychytal už jednu výhru v téhle sezóně, ale jakože ten tým zatím nějak úplně nehraje skvěle, což asi není úplně vina brankářů. Já ještě dám tý sestavit tak, jak je šanci na pár zápasů a když prostě budeme pořád prohrávat, tak ty formace budeme muset předělat. Takže jdeme na to. Takže proti Detroitu, chtělo by to výhru. Další prohra 4-1, bože. Tak to teda se mi úplně nelíbí nějak. Tak, já teď pošlu scouting. Máme tam jednu volbu draftu, ale uvidíme, jestli nevypotřebujeme na nějaký trade. Máme tam volbu v prvním kole, teda bych to upřesnil. Tak. Tak, no a chtělo by to, takže proti Otavě bych chtěl konečně vyhrát. Máme jednu výhru, 4 porážky, nebo zatím jednu. 5 porážek v základní hrací době, jednu porážku prodloužení. To je neuvěřitelný. Skutečně takhle špatný začátek, no možná jsme už měli, ale někdy v prvních letech, když jsme hráli tenhle mod. S takovýmhle týmem, který máme, no 6. porážka, tak takhle ne, tak to ne. To je teda katastrofický začátek a nevím, čím to teda je, co jsem tam udělal blbě. Tak, já se nejdřív jenom rychle projedu statistiky takhle. Ať vím, co, v čem je problém. Nastřílený góly, jsme 21. No tak nic moc. A obdržený góly, 30. Takže dostáváme strašně moc gólů. Tak to bude asi ten zakopaný pes. To znamená podívat se na obranu, podívat se, jaký hráči mají dobrý nebo špatný plusy, minusy. Jestli nějaká linea vyloženě fakt nepouští hodně gólů, no. Pak bychom to museli trošku nějak pořešit. Mě zajímá tak samozřejmě statistika obránců taky. Je fakt, že možná, jak máme ty dva ofenzivní obránce v první obraný dvojici, to asi není úplně ono. Tak, počet bodů. Manjapin je super, Reinhardt, Virtanen, Honka. Tam nevidím nikde Jakupová. Drouin je taky nic extra. Petrovický 4 body, tak to se ukázalo jako produktivní obránce. A wow, Reinhardt a Honka. Takže Reinhardta samozřejmě nemůžu posouvat někam jinam. Ten bude hrát pořád centra druhé léně, ale Julius Honka, myslím si, že půjde teď na lavičku a že dáme šanci veteránovi Grossmanovi. Možná to trošku tu naši obranu posílí v tom smyslu, že tam bude takový ten vůdce nebo takový ten trošku starší hráč, který ty mladý nakopne.
Tak a já dělám ještě jednu věc. Ta druhá linea nefunguje tak moc, kromě Ninja Paina samozřejmě. A mě napadlo, že tedy možná tomu Strakovi dám šanci, jak jste sami říkali, dám ho Straku šanci na úkor Jakupova, který bude do třetí liney na pár zápasů. Uvidíme, jestli to půjde nebo ne. No a Honku skrečuju a hodím tam Grossmana, takže nahradit. A Honku ještě musíme dát tedy skreč. Jdeme na to. Tak, a ještě jednu věc. Delzotou, Petrovický, já je rozhodím, dám defenzivního obránce Lukešena do první dobraný dvojice. S Delzotem si myslím, že se hezky sednou a Petrovický bude v druhém obraný dvojice s McDonaldem. Takže uvidíme, jestli se tahle obrana trošinku tím zlepší, jestli těch gólů přestaneme dostávat tolik. V útoku jsme tady jenom prohodili Straku s Jakupovem, protože Jakupov vůbec nebyl produktivní. Viděli jste, že měl méně než 3 body. Já jsem to neprojížděl celý tedy, ale vůbec se mu nedařilo. No a teď tedy já tohle video nebudu přerušovat, já chci odsimulovat, dejme tomu až do prosince, nebo do půlky prosince a pak tohle video ukončím, ukážu vám statistiky a pak bude hodně zajímat váš názor, co dál. No a podívejte se, hned po té změně porážka 7 gólů jsme dostali, to je ostuda. Zatím máme pouze jednu výhru a už je začátek listopadu, to je zatím asi jeden z nejhorších vůbec začátků, no a další prohra. Tak, teď začínáme zápasy proti naší divizi, našim divizním rivalům a konečně výhra proti důležitýmu týmu. Tak, teď by to chtěl nastartovat vítěznou vlnu. A výborně, 2 výhry za sebou, to se nám ještě nepovedlo. Poprvé v téhle sezóně. Takže skvělé proti Islanders. Pojďme na to. To má 7 výher, těm se docela daří. A porazili jsme 3-0, první 0 vychytaná pro Markstrema v téhle sezóně. Tak to mám radost. Vypadá to, že náš tým, nechci to tak křiknout, se možná chytil, ale je tady, podívejte se, New Jersey mají 9 výher, jenom jednu porážku. A porazili nás zase, škoda. Ale New Jersey jsou opět hodně dobře rozjetý. A my jsme si trošku spravili chuť vítězstvím nad Columbusem a čeká nás další zápas proti tomuhle týmu, opět z naší divize. Chtělo by to vyhrát. Tak pojďte. A škoda, ale je to prohra v prodloužení. Jedu dál, budu simulovat dál. Teď si myslím, že jsme ty výsledky měli trošinku lepší než na začátku sezóny. Už jsme měli nějaké vítězství. Občas tam samozřejmě přijdou porážky, ale už se mi přece ta hra líbí trošinku víc. Každopádně pořád máme hrozivou bilanci 5-9-2. Tak, ale výborně, Anaheim se porazili 5-2. Konečně jsme se rozestříleli. A Minji Payne, to je aspoň jedna z mála světlých chvil našeho týmu. Podívejte se, má 16 gólů v nějakých 18 zápasech. To je hodně dobrý. Teď jsme teda dostali náklep od Edmontonu 7-3 od finalisty Stanleyho poháru, který nás vyklepli v minulém finále. A 6-1 jsme porazili Arizonu. Výborně. Co St. Louis? Další prohra, byť v prodloužení. Já se chci dostat konečně na ten vyrovnaný stav, stejně výher, stejně proher a od toho stavu se pak můžeme odrazit. Trošku se přibližujeme teď vítězství nad Carolinou a co proti Washingtonu, tomu se nedaří, ten má stejně počet výher jako my. Výhra. A už se blížíme k vyrovnanému stavu, už máme jenom 9 výher a 10 porážek. Takže stačilo by jednu výhru a jsme na té 0,5, jak říkají v Americe. Tak co proti Pittsburghu, no. A 5-0, výborně Markstrem. Přiradím skanting. Já to nebudu ještě teď zastavovat. Teď jsme se dostali na menší vítěznou vlnu a já to chci využít, abych to nezakřik. A budu se snažit dostat třeba se do plusových čísel. Takže dáme to do toho 9. prosince. A další výhra. Už máme víc výher než porážek v základní hrací době. To je dobrá zpráva. A teď se od téhle chvíle musíme snažit co nejvíc vyhrávat a pak máme šanci na dobré umístění. A porazili jsme i Chicago, takže opravdu jedeme. Teď máme, já nevím, 6 výher za sebou, nevím, nepočítal jsem to. Co proti Dallasu, tomu se nedaří, ten má méně výher než my. A tam jsme dostali náklep, škoda. No a já to asi tady ukončím. Máme tady 12 výher, 11 porážek v základní hrací době, 3 porážky prodloužení. Myslím si, že ta bilance v tom posledním měsíci není vůbec špatná, ale pořád musíme zabrat. Tak a já vám teď ukážu tady klasické statistiky, takže podle počtu bodů jsme 20. v celé lize, OK, to se nedalo předpokládat. Na střelný goly, tam jsme se hodně zlepšili, tam ta změna prospěla, takže jsme v třetí, to je hodně dobrý. No, obdržený goly, tam jsme se něco málo zlepšili, ale pořád 20-96 gólů na zápas, to je strašně moc. Přesilový hry 13. Já myslím, že přesilovka nám docela šlape. Hra v oslabení 24. až, tam by to možná chtělo nějakou změnu. Metropolitní divizi jsme, 6. Je to tak? Mám to seřazený podle bodů. Podívám se radši na to. 7. dokonce, no tak. Je tam teda rozdíl 4 bodů na druhý Pittsburgh, takže není to jakoby v nedosažitelné umístění. No ale New Jersey opravdu jede opět suverénně a vede naši divizi.
velkým náskokem. A já vám ukážu teď statistiky našich hráčů, ať máte přehled, tedy komu se daří, komu se nedaří. Ukážu vám samozřejmě i plusy, mínusy. A naše brankáře samozřejmě i. A na konci tohle videa vám chci ukázat pak ještě hráče na výměnu. Jaký jsou nejlepší hráči vůbec téhle lize v současné chvíli. I toho Hertla vám ukážu, jak někdo chtěl vidět. Takže podívejte se, Andrew Mangiapane opravdu září. 33 bodů v 26 zápasech. Jeden z mála jasných hvězd v našem zápase. Scheifele a Drouin taky spokojenost. Oba dva víc než bod na zápas, nebo bod na zápas. Sam Reinhardt taky docela dobrý. Takže Reinhardt, máme tu čtyřku hráčů v první dvou lenách v pohodě. Vertanen taky docela spokojenost, i když těch gólů nedává sice tolik, jak bych čekal, ale 18 bodů je slušný. Straka si trošinku zlepšil, no, ale podívejte se, Jakubov 5 bodů, ten mě hodně zklamal. To je zatím zklamání sezóny v těchto zápasech dosavadních. A Jakubov tedy se hodně zhoršil, si myslím. No. Tady vidíte plusový hodnocení, plus, takže vidíte seřazený. První lena docela slušná na tom. Straka taky dobrý, no a nejhorší na tom Jakubov, Kuzněcov a Kuturír. To je třetí lajna, jestli se nepletu celá, Jakubov, Kuzněcov, Kuturír. Já se bojím trošku, že ta třetí lajna, že ji bude muset nějak zlepšit, nevím jak vůbec. Já vám teď ukážu pak ty hráče, ať víte, kdo je na trhu, kdo je k dispozici. A brankáře, no a bohužel naši brankáři, nic extra. Já asi dám na dalších pár zápasů, příštím videu šanci Nicholsovi, ať zase může zkusit něco předvést. A teď tedy vám chci ukázat trh volných hráčů. Neprve tady žádný k dispozici moc dobrý hráči nejsou, to jsou klasicky free agents, ale tam jakoby se nikoho nenajdeme. A já udělám jednu věc. Já vám ukážu nejlepší obránce a nejlepší bruslaře celé ligy. Ať víte tedy, pokud bychom chtěli někoho tradovat, ať víte, kdo je k dispozici, jakou má hodnotu tradu a tak dále. Takže nejdřív útočníky, já to omezím samozřejmě jenom nějak věkem, nechci samozřejmě shánět útočníky, kterým je 35 nebo tak. Takže já dám, aby by měli věk 29 potenciál, alespoň 3,5 hvězdy. No a pojďme si to vylistovat. Tak, já to seřadím podle atributů, podle hodnocení tedy respektive. Takže já pakhle to rychle přejedu, vy si to můžete zastavit. Takže vidíte jejich pozice, jejich hodnotu tradeů, jejich typ smluv a tak dále. Tak a tady je ten Tomáš Hertl, někdo ho chtěl vidět, někdo chtěl, ať ho teď zapojíme do týmu, ale hodnocení 83, 26 let, bránící útočník, já si myslím, že takovýhle hráče prostě nepotřebujeme. Bránících útočníků máme dost, já myslím, že není o moc lepší než třeba Kuzněcov. Vidíte jeho statistiky. Má tím 10 bodů v 26 zápasech, 41 bodů měl loni v 82 zápasech, půl bodu na zápas a hodnocení minus 26 měl v loňské sezóně. Já myslím, že Tomáš Hertl v téhle hře není teď pro náš tým úplně vhodný. Tady vidíte ještě zbytek těch hráčů. Takže viděli jste tady, kdo je k dispozici v lize, nějaký lepší hráči a teď obránci vám vylistuju. Když nepočítám s tím, že bych teď nějaký obránce tradoval, přece jenom já jsem spokojený s tím Petrovickým, ten se ukázal jako docela dobrý hráč a může se hlavně zlepšit ještě. Takže obránce omezím se 30 lety, zkusím to seřadit, jo, já bych to seřadil opět podle hodnocení a vidíte, že tam je Morgan Riley, nebo jak se jmenuje, vysokoční nad ostatníma hodnocením a pak o 4 body méně jsou další hráči s hodnocením 87 a tak dále. Já vám to takhle všechno přejedu, ať vidíte jejich aktuální čísla. A myslím si, že jo, obránce asi řešit nemusíme, ale potřebovali jsme pořešit třetí, čtvrtou lineu. Jestli sehnat nějakého silového útočníka do třetí liney, těžko říct. Budu zvědavý na naše tipy. Taky mi napište třeba, jestli proházet nějak sestavy nebo ne ještě. Mně se docela tady líbilo v posledních zápasech, jak jsme hráli, ale otázkou je, co dál. Takže díky moc za pozornost, mějte se a čau.